Tak už jste podělaný? Který z vás kokotů tomu byl? Takže teď tu hezky jednoho z vás umáří. Tohle to je Lucy a je přímo úžas. Jak jsem řekl, bez výjimek! Kdyby něco, když se nemůžu, já tě zabiju. Dneska ne. Ani zítra ne. Ale já tě zabiju. Měl bych takový jeden ty. Protože ty asi nemáš šoukek. No. A sakra, no to je trapa. Ono tam měl, celou trochu ho tam měl. Ty jsi měl žaludek. Snad nikdy v životě jsem se tak hrozně nezmýlil.